Tak bratře Klimente, nebudu se ptát, o čem bys dnes kázal, já myslím, že to je jasné. Bude asi potřeba, jestli souhlasíš, aby si se odpíchl, nebo abychom se odpíchli od čtení z proroka Izajáše. Je to už druhý služebníkův zpěv, tak já ho nejprve přečtu. Tak si ho přečteme, jo. Dobře. Z proroka Izajáše. Slyšte mě, ostrovy, dejte pozor, národy, které jste v dáli. Hospodin mě povolal od matčina lůna, již v mateřském životě mě nazval jménem. Z mých úst udělal nabroušený meč, ve stínu své ruky mě ukryl. Ukoval mě v zaostřený šíp, ve svém touci mě schoval. Řekl mi, jsi mým služebníkem Izraelem, proslavím se tebou. Já však jsem pravil, nadarmo jsem se namáhal, naprázdno, zbytečně jsem strávil svou sílu. Mé právo je však jistě u Hospodina a má mzda u mého Boha. Avšak nyní praví Hospodin, který si mě utvořil služebníka již v matčině lůně, abych zas k němu přivedl Jakuba, abych mu zhromáždil Izraele. Tak jsem ve cti u Hospodina, protože Bůh můj je mou silou. Řekl mi tedy, nestačí, že jsi mým služebníkem, abys obnovil Jakubovi kmeny a zbytky Izraele přivedl nazpět. Proto tě dám národům jako světlo, aby se má spása rozšířila až do končin země. Tak co je tam nového v tomto druhém služebníku Hospodinově, o kterém píše prorok Izajáš a o kterém si čteme teďka ve svatém týdnu a i o Velikonocích vlastně na Velký pátek bude, že myslím, to třetí. Jo. Tak zdá se mně, že jsou tam dva takové velmi jasné důrazy v tomto čtení. Mm. Jednak to, co zaznělo už částečně včera, ale dneska je to vícekrát zopakováno, je oslovení těch ostrovů v dáli, čili nějaké jako větší, širšího rozsahu té spásy. Pak je tam služebník, který na jednu stranu je si jistý tím, že Hospodin je s ním, na druhou stranu asi trpí, bojí se něčeho o svoje právo, o svůj život. A za třetí je tam vědomí toho, že ten služebník je služebníkem už od celého počátku. Od matčina lůna, tady říkám. Tak takovéto tři hlavní osy se nachází asi v tomto čtení. A mě tam zaujalo právě to, že na začátku je vlastně oslovení toho, ke komu se obrací. Ostrovy, slyšte mě, dávejte pozor, daleké národy. A potom dále se říká, že už když už promlouvá Hospodin tomu svému služebníku, jak si říkal, že ho povolal už od matčina lůna, ale že nestačí, aby přivedl jenom Jakubovi kmeny. Jasně, no. Není tam ještě řeč potom nějak dál o něčem, koho všechno přivede ten služebník, nebo proč je tam ty ostrovy, no. Ke komu to vlastně je? No tak židovské Velikonoce se stahovaly k tomu vyvolenému národu, který byl připojen k Hospodinu smlouvou, jejímž vyjádření byla obřízka. Takže židovské Velikonoce slavil vyvolený národ. Ale my, teďka, kteří čekáme na Velikonoce Kristovi a kteří jsme k němu připojeni křtem, nebo budeme zakrátko připojeni křtem, tak právě jsme ty národy, pro které přišel ten služebník, aby je připojil k těm Jakubovým kmenům. Ta spása se totiž nemá týkat jenom Židů, Jakubových kmenů a zbytků Izraele, ale ten služebník je poslán jako světlo pro národy, aby se ta spása rozšířila do všech končin země. Čili týká se to i těch pohanů, kteří byli daleko, ve tmách, na těch ostrovech, no a aby měli také nějaký podíl na tom Hospodinu, na Hospodinově spáse. Takže myslím, že ten
to nové, to velké, to stěžejní je, že spása se má rozšířit na všechny národy země díky tomu služebníku, o němž je tady řeč. A který, jak věříme, se naplňuje na Ježíši Kristu.